Vítám vás u 31. dílu mýho Let's Playe na hru Alex, já jsem Jetfix a v dnešním díle nás čeká jedna důležitá věc. Jdeme zrechtit ty alby, nebo teda možná se jdeme nechat zrechtit od nich, protože oni jsou, přece jenom to jsou kurva albové. Takže. Portneme se sem. Což je ten konvertor. Nicméně ten nás tak nějak netrápí. Se kouknu znova. A musíme jít tady někde, musíme jít cesta tady. Jo, to bude ono. Ne, tak ne, ale jo, je to ono. Není, vejš, ty vole. A to je k tomu, to je přímo k tomu konvertoru, ne? No, to je fuk, nějak se tam dostaneme. Chtělo by to moc neumřít po cestě. Což samozřejmě bude docela problém. Když jsem zase ubral ty hajzle. Jo, jinak koukám, že už ani tenhle ten není zlepkou. Je hustý. To prošlo docela dobře. Same. A jdeme dál. Ne, my to obcházíme, nevím proč. Já se tam chci dostat tou cestou. No, vylez to, ale na tak. Jak to vypadá tady, to je tu krásný palouček, tyjo. Není tady něco zajímavého? Ne. OK, že já to vůbec zkouším. Tak nejdem přímo po té cestě, bych řekl, ale... To je fuk. A heleme se. Nejdete po mně buba, že jo? Jenom jeden, ne, oni jdou po mně buba. Tak, je špatný. Jo, aha. Get wrecked. Děvka, vole. Co mám s takovým samopalem dělat? A proč jde po mně zase jenom? Kurde, já ten mi nandal. Mě vůbec nestřílej, neskoušej to. Teďko nejseš můj cíl. Tak si to nedělej ještě horší, no, strefil jsem tě stejně. Ty vole, mě trefí. Ty patroni jsou silný, no, oni jako ono se to nezdá. Jo, já bych řekl, že ten moloch by měl být silnější, ale ten patron je silnější. Tak nic, jdeme tudy, ono tudy se tam dostaneme taky, že jo, aspoň se vyhneme těm vocasům. Alexit, co? A jo? Paklík starý dvojankovek, Já už se úplně nechci vyhýbat těm bojům, protože prostě už to dávám, že jo? Akorát, že prostě, když tam máte dva lepkouny, tak je to vždycky těžký. Tady je dost nepřátel, ale naštěstí po mně nejdou.
Prodešla mi energie. Stamina. Jsi mu měl bodnout. Aha, já ho vlastně nebodnu s tím štítem. To furt zapomínám, že ho podrazím. Tak, super. Nevím proč, já teď už ani nevidím tamhle dál. Tamhle někdo je, ale ty vole, kurva. Ako ono by to asi šlo, ale víte co, ono vždycky, když je víc prostě, tak je to v prdeli. Což nás taky přivádí k tomu, proč budou ty albové v celku problém, protože jich je tam dohromady asi 20. Ha! Easy. Ale naštěstí těm normálním vojákům, proč mutuju, těm normálním vojákům, já docela ubírám tím spelem, tím tou ohnivou sviní. Takže teoreticky, když tam kurva vyšlu vole pár koulí do nějaký skupinky, tak by měli všichni pokapat a neudělat mi vůbec nic. Samozřejmě s tím, že po mně budou střílet a takhle, což není zrovna ideální, ale to se nedá nic dělat. A myslím si, že to určitě nedám na jeden průchod, jakože ne, že bys mi to nepovedlo na poprvý, ale na to, že já se pak budu muset stáhnout a jít si to třeba uložit. OK, ty vlastně, hele, tady je postel, tyjo, to by se dalo využít, kdyby za mnou nešli až sem. Tady už jsme byli totiž. Jednou. Nevím z jakého důvodu teďko. No to bylo kvůli tomu konvertu, že to zkusím ze zadu, ne? Ne? Myslím, že jo. Ah, už jsme skoro tam. Tyjo, tyhle si radši vybiju, kdybych náhodou se musel běžet, se schovat. Tak, safe. Máme, chlapce a děvčata. No pojďte. To bylo kurva close. OK, takže první cíl je jasný. Tady ještě od konvertoru je tenhle ten buzerant. Au, já jsem se nemohl hnout. Ty fucking bullshit. Kajo, přežij. Třeba byste tankovala chvíli, já mám životu. Hned budu za tím lovcem po tomhle. Špatný, velký špatný za mnou. Já vím, proč jsem ho tu, proč jsem to tu čistil. Ty krásové, mě to minulo po kousíček. Já spadnu, ne, dobrý, uf. Kaja žije! Kurva. Kurva! Už
umři, kámo. Jo. Tak, jdeme se vyspat rovnou. Čistý Alex 2. Hell yeah. Jo, z ní dostanu čistý Alex. No tak to výborně. To se rozhodně bude hodit potom. Na Eriky. Myslím, že ty jsou na manu. Ale nejsem si jistý. Na maximální zvětšení many. Tak, kde pak jste, pane? Tady. Jsem rád, že můžeme využívat postele všude. Rozhodně bych nerad se neustále portil zpátky do svý vole nějaký báze, kde bych se mohl vyspat, tyba, to by bylo strašný. Protože to udělali takhle. Není tady nikde teleport blíž? Ne. Není, že to musíme vybít. Co ten nahoře? Ještě by mě... Tady máme někde, jo, tady, ale už máme daleko. No a zpátky. No tak utíkej, jo, nemáš staminu. Moc mi neubíraj teda. Hele, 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 už jsme jednoho zabili, super. Už mi docela neubíraj. Kurva. Když ty máš plno, vole. Oh, shit. Nejdřív to vypadalo dobře, že mě vůbec netrefujou, vole, že mi neubírají a pak to najednou se to zvrtlo a bylo to hrozně špatný. Tohle bude, ono to bude těžký, no. Já jsem čekal, že bych to mohl trošku ze začátku vykosit a pak, že to bude líp, ale ono to bude stejně těžký, tak jako tak. Kaja neumí dodžovat a takhle, takže ta umře okamžitě. Dolítlo to tam, ale to uděláme takhle. Vy vůbec nehoříte, ale ne, mi přijde. Nebo to akorát na takovou dálku ta animace nezvládne. Tenhle hoří. Moc, ale stejně asi začal hořet. Nice. Let's do this. Když jsi zapálil oba, to je dost dobrý. To je velitel podle mě, ale ten bez té helmy. Že toho pak budu zrejpit, vole, na mílí.
Další umřel. Superově. Přesně to, co chcete. No, to je tak věrný, neopouští své. Ty čuráku. Jo, je to alovský průzkumník, dobrý. Je, aha, počkat, a tady toho jsem možná zabil. Jo, oni už se vracej. Musíme ho zrejpit rychle. OK. OK. Hotovo. 3 z 20 hotový, já nevím, já jsem to nepočítal, kolik jich přesně je. Nicméně musíme si jít doplnit. Počkat, jestli mám elixír many, tak klidně můžu jít pro malý Alexový, malý léčivý. Já nemám žádnou obnovu many, takže bohužel musíme takhle běhat k tomu lovcovi se vyspat vždycky. Ale 3 jsou mrtví, já jsem spokojený. Rozhodně dobrý začátek, teď už jich tam přijde mnohem méně na té hlídce. A možná, že tu hlídku bude muset i jakože jít za ní. Ale jinak celkově dobrý. Tam. Tohle vypadá dobře, tamhle někdo stojí ještě. Průzkumník. OK, 3. I'll take care of it. Au, au. Co to jsem neměl. Jsem ho zabít. Měl jsem ho s... On je taky Alp, do prdele. To jsem měl zabít, ten byl úplně oddělený, já ho neviděl zase. Tak to jsou žně, ale tohle, co jestli mě nepotrefí, tak to bude easy. Stojí 4 na jednou. Stojíte tam na tom jednom místě. Group. Au, to je kurva. Kaja už je mrtvá samozřejmě, vole. Jak jinak. To jsme ty dva tady, na začátku. Kolik má životu ten buzerant? No to si děláš prdel, kámo, teď já jsem ještě nikoho nezabil. No tak to je špatný, to je velký špatný. Ježiš, já jsem si to uložil teďkon, to jsem posral, ježiš, tohle jsem vůbec neměl ukládat. Už si jako umřela, jo. No, tak to je docela pecka. Aha. Jasně.
On prostě 4 útoky, ty vole, za sebou, to je neskutečný. No, tak tohle se třeba vůbec nepovedlo. Já nevím proč, ale já jsem měnil furt targety, já jsem furt doufal, že je zabiju všechny. Ale já musím se prostě soustředit aspoň na toho jednoho, nebo na dva třeba maximálně. Ty bych měl dokázat ustřílet tou ohnivou pěstí, ale jakmile střílím do více, tak to prostě nezvládnu na manu. Takže musím fokusovat jenom pár targetů. Tak jo. Já bych potřeboval, aby zase po mně všichni šli a šli po mně a já nikam vyletěl a pak je tam zrejpil zase ze zhora. By bylo nejlehčí, jenže prostě to není tak jednoduchý. Čím víc jich je, tím je to těžší, tahle taktika. A na takovouhle dálku je odstřelovat tou ohnivou pěstí taky není úplně ideální, abych potřeboval prostě, aby přišli blíž. Tak. Nicméně, kurva. Tady někdo stojí zřejmě. Jo. A v osamění. Já jsem uhnul. Halo. Ty pičo, ty vole. Ten týpek se mě vůbec neměl šanci dotknout na takovouhle dálku. A přesto to dokázal. Tak teď si mi nedoplňuje stamina, vole. Ale ona mu dobře narvala. Děpko zasraná. Tak, nemáš být takový kokot. Dobrý. Další mrtvej. Jednoduchý. Jsme nějak rozdělili a on tu zůstal, chlapec. No to ne. Oni se stahovali jakoby a teďka si všichni otočej. Ok, tady ten týpek běží napřed. Dělej, pojď. Alpský velitel. Not good. No jistě, vole. Pič, to zblokuje, ty vole. Ne asi. Všude musím lítat do píče, vole, nemůžeš vylézt jeden krpálek, vole, ne. Pokud to střílí, tam je Kaja. Šeby. Tohle ty tři o mě zřejmě nevědět, což je dost dobrý. Mně přijde, že by hořeli vůbec, ale to bude tou animací, jo, tenhle hoří. Teď tenhle, jo! Umři! Jsem čekal, vole. Píči. Nechal jsem se nabejtit. Sejvni to. No proto, už jsem se, že ses netrefil. Neměň to, dobíj tamhle toho kokota vzadu. Podívejte kam až odešel, ne? Co s ním mám jako dělat takhle na takovou dálku? No nic no. Toho už nedostanu, ten odešel moc daleko. Nicméně naštěstí náš kombat tady funguje úplně přesně tak, jak jsem doufal, takže fakt můžete odejít do spacáku. To zdlouhavý takhle, ale jinak to prostě nemám šanci dát, to prostě... takhle na to ten Alex udělaný není, no a to je právě to. Ještě možná bych si mohl zkusit vzít ten luk, ale no. Ten válečnický, jinak ten už mám, to bych mohl možná zkusit, kolik bych jim ubral náhodou tím válečnickým lukem. Že ten je myslím, že silnější. Ale já ho mám furt plus 0, aha, tak asi potřebuji dát plus 1, ale... Takhle na to seru. Bylo by dobrý, kdyby tam byl zase někdo vyzouněnej úplně, to by bylo úplně nejlepší.
A nebo počkáme prostě, až odejde ta hlídka, zase vybijeme ten zbytek a zase půjdeme, uvidíme jak ta hlídka, že jo. No ne, nejhorší, že ta hlídka, když po nich vystřelíte, tak oni začnou střílet po vás, ale vy potřebujete, aby šli na míry. Co je, tamhle někdo vyzouněnej je. Tady někde. Jo, a jinak začal mi kombat úplně sám od sebe. Že to není... Aha, už vím, proč mi začal kombat sám od sebe. Choď. To je dobrý. Co se zapálil zase, super, ale ten umřel, to je fajn. Že to je wurf. Zdá se, že někdo umřel další, ne. Akorát naběhla druhá část úkolu. Au. A jo, odstřel je všechny. Já vím. Tak kolik máte těch životů ještě, vidívky? Nemůžeš mít moc, ty vole. Gajzlu. Nemůžeš jít dál, vej, tam máš svach, ty děvoko. Aha. Tak ještě, že jsem blokoval, to mi zachránilo život, vole. Do prdele, tohle vyšlo tak krásně, jak jsem toho jednou zrejpil a pak se to posralo. Nicméně... Sakra. Jsem si nevytáhl štít, jo, ty vole. A bez štítu to prostě nezblokujete naplno. Myslím. Ale to vypadá, že je sám. Nechtěl by si změnit tu zbraň třeba, ty vole, do píči. Hej, kurva, tohle mě tak dokáže nasrat, ty vole. Ne, ty vole, to je přesně to slovo, co hledám, vole. Fuck you, vole, do píči. Kokoti. Já tam jdu k němu skoro na míry, kličkuju mezi těma střelama a on si střídí dál. Změň se na to míry, vole, do píči. No, s odstřelem vás, vole, úplně, vole, vás budu odstřelovat, vole, nebudu čekat na ten oheň. Ne, prostě, vcítněte vy, kurvy. Jo, teď se mi to povedlo, ty vole. Teď tam byli na docela nastřádaný na sobě. Chceš s náma, vole, mít, kurva, vole, jedna versus dva nastřídaní, tak to prohrál, vole, právě. Super! Krása, teď jsme to vyčistili jak svině. Ještě nám pomohli vyčistit tohle. Tada, tidí. Easy. Pace, ne. A já to vypadá, že oni pak všichni začnou nabíhat, jakoby, že chtějí pomoct, ale ten boj už je dávno dobrý. Konec, dobrý. Teď jsme si udělali takovou parádu, ty vole, tedy už jsou jenom 3, 4. Aha, tam není žádný robot, super. No tak příště, no tak už jenom jeden back. Jedna obnova many.
jsou všichni mrtví. A pak půjdeme za Zardovem a ještě bych taky chtěl zkusit Šestaka, protože oni oba mi dávali takový ty věrnostní mise, jako takový to, co jsi udělal. Jo, ty už jsi udělal tohleto, to je docela dost, ale musíš toho udělat víc, jako Ragnar. Takže to prostě, to teď, no, takže musím jít i zase s tákem, bych řekl. Protože s tím jsme všechno neudělali, protože vypli jsme jeden ten konvertor, to je taky, myslím, že Šestakova mise. Tak. Tak, tohle to chci, aby byl poslední, vole, do prdele, back. A teď je rozsekáme všechny, musíme. Musíme prostě. Už je prostě musíme dokosit. Jako 30 minut se tady s ním dělat, to jsem nečekal, jsem čekal, že to bude mít za 15 minut hotový. Akorát, že jsem taky nečekal, že bude ta postel takhle daleko, no. Happens. Kurva, doplňuje se ti ta stamina moc pomalu, vole, kámo. Jenom 4 to vypadá, což je dobrý, to už jsme zabili dřív. Tam jde o to, aby se fakt dobře sestavili, jakmile se dobře sestaví, tak já je úplně zrektím. Jo, a počkat, tam je ten jeden robot, vole, nebo co, ještě tam stojí, ještě z toho konvertu, takže se mi ani nezapočítává. Ale já ho tam nechci. To je on. Ale ty vole, další problém je, že tam nikdo chodí na hradbě, co? Že takhle po mně půjde jenom jeden. Po mně ani nejde, no tak já ti věřím. Tak cool. Tohle není dobrý. To už je dobrý. Super. No, takhle jsme si vyčistili dokonce i toho jednoho dalšího. To je parádička, ty vole. To vychází, kurňa. Tak kolik je tady těch skupin ještě? Ono tady, o nich je tu ještě víc. Okay, tamhle ty odcházejí, takže to by měl být dost dobrý čas na to, abych zrejpil tady ty kokotky. Dva. Ještě. Teď jsem rád, že mi to nemůže zablokovat, protože to by mě bolelo. Ještě, umři. Umřeli. Tak, někdo mi volá do hajzlu. No tohle nemám staminu. Romanu. Jo. Vydržte chvíli, já musím něco vyřídit. Tak, omlouvám se, musel jsem si vyřídit hovor, já jsem doběhl rovnou k tomu se vyspat. Takže jsme se vyspali a jdeme zpátky. A už nám zbývají teda nejspíš jenom 3 týpci. Což je teda hovno. To bychom měli dát snad ty vole na 100% nebudu říkat, protože pokud mě tam ustřílej, tak jsem vole v hajzlu. Co vždycky může stát, nicméně prostě už by to mělo být jednoduchý. Ale ještě mi jdou za klesem. Na moje území. Alpský velitel není problém samotný, ale chci aspoň zničit ty dva. Roboty. OK, něco jsme zabili. To bude jeden z těch robotů, nebo možná oba. Jeden. To si děláš prdel, že jsi to zblokoval potom, co jsi změnil okamžitě zbraní, vole. Chcípně, ty čuráku. Jsi je nasral, vole. Odstřeluj ho. No tak to si děláte, ale všichni prdel, ne? Proč jdeš po mně? Hej, tak ale... Proč jako šel po mně, vole? Kaja ho zase zmlátila, vole, a on v pohodičce. To jo, vole.
Vole, chcí mě na ten jet, ty děvko už. To... Já něco zničím, ty vole, tohle co si děláte prdel, ne? Jak na mě jako došáh. Ty kurvy. Ten alpský velitel jako nemá, vole, žádnou tu staminu nebo co? Hlavně teda staminu a nemá dalekou zbraň zřejmě, protože podívejte, on si okamžitě vytáhne tu blízkou a ne. No hurá, vole, konečně se otočil na toho, kdo, na koho jsi směl otočit. Vele, ale mi hrozně ubere do píči. Beru hrozně malounko. Ne! Ne! Já potřebuji, aby jsi žila. Tam máš svůj cíl zase, znova. To samý. Ok, teď jsi máme. Do prdele s tím, vole. Cítni. Děvko. Straně abský velitel, vole. Tak, to bysme měli. Hotovo, tady máme někde port, myslím zatím, tak ten si ještě vezmem a to bude asi všechno, jižní průsmyk, no. Tam si dojdem, jestli už to tady je clear, což by mělo být. Tak, budeme mít aspoň volný teleport. Kdyby náhodou se tady zase něco stalo někdy. Samozřejmě. Tady něco roste, kurva, vole, jak je to možné, že tady sníží? Kurva, tady daleko, ty vole. Možná už tady nic nebude. Aha, ty vole, jsem se lek jak svině. Dobrý, to je jenom krystalová krysa, to by mělo být v pohodě. O, stejně 40, ty jo. Expo. Not bad. Myslím, vám nechci bojovat. To je docela problém, jestli se nepletu. Proč nehoře jako? Právě došla jako mana, že jo? Ale protože nehořel ani jednou. Uf. Musím říct, že to je heroický výkon na to, kolik jsem měl životů. Cool. Do prdele, to si děláte srandu, ne? Kde je ten port? Ježíš, já jsem odbočil špatně. O, můj bože. Jsem tudy vůbec nemusel jít. Tak kde je ta cesta, kurva, tady? Počkej, počkej, to takovýhle ložiska většinou něco bejvá. O, asi nic, nicméně. Já jdu furt špatně, ty vole. Do prdele, potřebuji tudy, že jo? Tak jsem se odstnul na úplně špatné cestě, to nechápu. No tady už jsme byli, tak co to kurva? Ježiš, tady jsou ještě drony. Ne, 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 ne.
dodaně albové, no, tak to asi těžko. Jsem čekal, že mě trefí takhle z blízkosti. Jsem měl zautočit. Nic, zripíme ji a jako portneme se, protože to nemá cenu. Tak. Nevím, kde máme ten úkol teďkon. Otevřený, u koho teda? Zardomův bojový plán. Takhle ho označíme. Zardom je tady, u něj byl teleport a já jsem si ho nevzal. Dobře, takže nicméně tady já to ukončím. A příště se dostanu přímo k němu, protože jako tohle nemá cenu. Takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte když tak můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my si uvidíme příště u dalšího dílu. U Zardoma teda, který prostě nám dá další věci, protože jsme splnili všechny jeho mise. Takže jo, díky, mějte se a čau.